Asociace v podstatě především zastupuje aplikovaný výzkum v podnikatelské sféře, to znamená, pomáhá firmám v získávání projektů, jezdíme i na pracoviště firem. Pak snažíme se o takový příznivé ovzduší pro aplikovaný výzkum, vývoj pro podniky, čili jsme u všech legislativních akcí, které se někdy okolo toho dělají. Pomáháme radou při řešení projektů, máme přednáškovou činnost, kterou samozřejmě zdarma poskytujeme všem zájemcům o tom, jak dělat aplikovaný výzkum, kde na něj sehnat peníze a jak vždycky říkáme takový bonmot, sežeň peníze, utrať, vyúčtu, je tak dobře, aby tě nezavřeli. Tak to je naše hlavní činnost, kterou teď přispíváme tomu podnikatelskému výzkumu a jak jsem říkal nakonec, hlavně dnes popularizace výzkumu a vývoje s heslem peníze do aplikovaného výzkumu nejsou vyhozené peníze, ale vrátí se republice mnohokrát ve zvýšení konkurenceschopnosti.